Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. A dneska tady nemáme ledajaký aktualizace, protože máme aktualizace nových Andalů, což někdy prostě přijít muselo. Dneska mi nehorázně padá internet, takže doufám, že to stihnu natočit, protože mi padá v podstatě skoro každých 10 minut, takže mám pocit, že mi to prostě jen tak z ničeho nic padne, takže doufám, že to prostě stihneme natočit a budeme to muset vzít nějak rychle. A jo, co jsem se tak dočetla, tak jsou teda jenom 3 barvy, i když jsem viděla na Instagramu v těch prostě jakoby od Star Stable, že jich tam bylo víc a nevím přesně, jaký jsou. Myslím si, že je šedivej, já tomu říkám zrzák, jo, ale není to zrzavý element, chápeme se, Natka je prostě... No, takže tenhle ten je tady a potom snad bílej nebo tak. A já doufám, že si nepletu koně, že je to opravdu Andal. Jo, dobrý. Tak, cena je 950. Strašně moc lidí, nebo hodně lidí se stěžuje na to, že je ta cena prostě veliká. A že je to zbytečně moc a že jakoby to nečekali. Že z toho zase Star Stable chce vytřískat peníze a tak. A ano, je to tak těžký pochopit, jasně. Star Stable z toho chce vytřískat peníze, protože prostě Andalové je největší boom, protože Andalové byly taky ty, s Freezem a to byly ty první koně, které byly odlišnější od základů. A teď je prostě samozřejmě velký boom, že to remastrovali. Takže ano, cena, jak je očekávaná, tak je prostě velká. Mají nějaký speciální chod, jestli se nepletu. Já nevím, jak se nazývá, nějaký španělský chod nebo něco takového. Já se na to kouknu. Ještě dva jsou teda ve Fort... Ne, jeden je ve Fort Pintě a dva jsou tady. Takže tady máme toho jednoho. 950. Blablabla. To je všechno. Ano, mají speciální hřívy, které si můžete upravit. Můžou mít taky copánky, na to jsem hrozně zvědavá. A ano, španělský krok je to nějaký, takže... Takže zkusíme. Ale pojďme se podívat. Já bych si chtěla dneska nějakýho koupit. Nicméně nejsou tady úplně ty barvy, které... Já jsem očekávala, mě připadá, ježiš, jak má tu šňůvku, ježiš, to je krásný. Mně připadá, že je takovej, mě strašně připomíná Antuku, kterou jsme měli na základce na, v kruhu, po kterém jsme běhali, já se nemůžu pomoct, ok, prostě Natka a její přirovnání. A, jak má tu šňůvku, mně se líbí tady ten detailíček od té šňůvky. Dost připomíná Lusitány a jak jsem byla poučena v komentářích, tak protože v realitě prostě je to podobný Lusitánům, tak proto je to prostě stejný. A koukám, že hned tady nalevo je bílej. Ježíš, ten má krásný oči. Oh my god, ten má fakt krásný oči. Halo? Moc lidí, počkejte, hoši. Tak, pojďme se na ně podívat takhle pořádně. Oh my god, má hrozně hezký kopítka. Ježiš, líbí se mi tak ten detailek, že přišahuje, jasně. Přisahuje ten, ta hříva, jasně. Ta srst, prostě, to je taky pěkný. Líbí se mi, že není čistě bílej, že má na sobě takové ty tuflíky. To je zajímavý, tomu přidává prostě, že to není takový jenom obyčejný bělášek. Oh, ježiš, jak má vyštěnou tu šňůvku, strašně se mi líbí. Tady ty čárečky, nevím proč, ale hrozně se mi to líbí a má nádherný oči. On má prostě takhle růžovou, nebo takovou Nezavíraj je. On má prostě takhle růžový detailíček, fialový, a potom to jede do modra. Je to strašně krásný a ještě má jako takový, vypadá to jako kouřový líčení okolo toho oka, ale vypadá to dobře. Nicméně bílýho já úplně jako... Asi ne ty. Protože bílých koních mám docela dost a přijde mi to takový v fuzovkách jedná to samý. A tenhle ten je jak Antuka. Taky má ty detaily té srsti dole, je vystínovaný. U očí úplně nemá ty kouřový to a jaký má oči, to chci vidět. Mně připadá, že se s tým se teď začal hrát víc s očima jako koní, za co jsem strašně ráda. A to jsou taky typický, co můžete vidět skoro všude, nebo taky hodně podobný. Když si vezmeme jako starýho Andala a stoupneme si k tomu, tak i Andal, podle mě, oni teda přitom, když si tady kupujete, tak ty koně jsou jakoby níž posazení. Ale řekla bych, že je prostě menší, že není tak mohutný, že nemá tak velkou hlavu. Já bych vám to strašně ráda ukázala, ale tady nečekaně je hrozně moc lidí, to bych musela natáčet v jednu ráno, aby tady nikdo nebyl. Ale no, tak snad to nějak bude vidět, ještě tady Adel.
pardon, ignoruji se a zvědám, takže se nemusíte bát. Už od pohledu je takový mohutnější, ale řekněme, že ten čumák, tak trošička tam podoba tam jakoby je. Říva je samozřejmě logicky jiná, ale má tam prostě taky ty vlnky, jako má třeba tady Beauty. No a pojďme se asi podívat rovnou do té Fort Minty, protože tam asi bude podost víc lidí, když nad tím tak přemýšlím, ale snad ne. Já bych si fakt chtěla dneska nějakýho koupit, ale já jsem myslela, že trošku ta Antuka v úzovkách, že bude vypadat trošku jinak, že bude mít trošičku jiný takový odstín, přijde mi taká strašně jako oranžový až. No a tady má být šedivej, myslím. Taky. Ježiš. Uka. Líbí se mi, jak mám vyštěnovaný. Ten podsásek je strašně krásný. Tady je i méně lidí dokonce. Oni sem asi všichni možná přijedou, ale z toho z Vinery. Ježiš, líbí se mi, jak tady třeba má jakoby delší. Ten tmavší po těch stranách. Že to není jednolitý, že prostě není určitá čára, kde by to skončilo, ale že prostě to má jinak prostě rozdělený, jestli mě chápete, že počkej. Lidi, takový tip, když se chcete podívat na koně, tak prosím z toho koně slezte, protože nebudete prostě překážet ostatním a podíváte se na něj tak či tak, takže takový tip jenom pro příště, okej, lidi. Hrozně se mi líbí ten detail, prostě na tom ocásku, že to není jednolitý, ale že to má prostě přechod různý. Tady ten detailíček. Je hrozně pěkně, come on, je hrozně pěkně nastínovaný. Vidíš, třeba Veronika to dělá správně, ta nepřekáží už. Očička má nějaký žlutý, žlutohnědý, takový. Jako nejzajímavější oči má určitě ten bílej. Líbí se mi tady ty fličky na nohou, ježiš, to je pěkný. Juj. To je hrozně krásný. Akorát já nevím, žádný mi jako nepadnul s tím zbarvením, jakože jo, tohle bych chtěla. Jsem přemýšlela, že vyšla do toho šedivýho, ale jako nějak mě to netrklo úplně. Já bych se podívala teďko na Instagram na ty ostatní barvy, které jsou v plánu, které budou možná příští týden, že bychom si jako počkali, protože tohle to je prostě, já nevím, jako i je pěkný, to se mi líbí, ale zase nechci úplně litovat, že koupím jednu barvu, abych pak nekupovala příští týden další, že se mi bude líbit nějaký víc. Ježiš, ten detail, vidíte, ty žilky, neotáčí se, nestýď se, tak, vidíte, ta žilka, prostě ten detail, ježiš, to je krásný, mají hrozně moc detailů. Tím se fakt začíná vyhrávat víc a je to super. To zbarvení, tohle to se někomu musí fakt hodně líbit, si myslím, ale já na takovýhle grošovaný moc nejsem. Takže se koukneme teďkon na ten Instagram. Tak tady, tak když se koukneme, tak má být jeden takový tmavší, skoro až takový hnědočernej a nějaký šedivý oči. Tady ten bílej je teďkon ve hře, tady ta Antuka taky, pak je má být černej, pak má být já nevím, jak se tomu krémovej, nebo jak se tomu říká, fakt se omlouvám, ale netuším. Pak mám být ten hnědej, ten je pěkný. A tenhle šedivej je taky ve hře. Takže nevím, jestli si úplně počkat. Ježiš, to je zase dilema. Jsou mega drahý. Všichni si stěžují fakt, že jsou drahý, ale tak je to Star Stable Team prostě. A teďko musíte si uznat, že v dlouhodobě byly ty koně takový levnější, že já jsem se sama divila, že byly třeba koně za 750, protože prostě byla jsem zvyklá na takový vyšší ceny, které oni teď jako zmírnili docela v období a teď prostě přidali zase 250. Víš, ale takhle jako to vypadá fakt pěkně, ten kůň, že? A jsou fakt nižší. Když si všimnete, jsou taky drobnější prostě celkově. Pojďme se podívat ještě na ty dva. Toho bílého určitě nechci, ten je takový prostě moc obyčejný v uvozovkách. Jako, není, dobře, má na sobě ty detaily, ale já mám takových bílých koní už, že by se to ztratilo mezi nima a to nikdo nechce. Tady nikdo není? Dobře. Já nevím. Aha, právě jsem spustil seriál. For real? Aha, protože spadnul internet. Výborně, miluji! Tak jo, potom co mi spadnul internet, tak jsem napsala pár lidem, jestli by mi nepůjčili náhodou učit, jestli si nekoupili Andala, že bych ho strašně ráda tady chtěla ukázat.
Takže, protože já si fakt nejsem jistá, jestli ho úplně chci koupit a prostě chtěla bych si počkat na nový zbarvení, takže strašně moc děkuju Mint, mojí admince, která mi ho půjčila. Děkuju moc. Potom ještě Vicky na Discordu mi psala, že by mi půjčila účet, takže děkuju moc, že mi věříte. A trošku mě jako rozesmálo, že lidi mi jako nevěří, že bych jim asi jako ukradla účet nebo něco, což s prominutím, proč bych to dělala. Jako, dobře, možná mám 10 IQ, ale ne 5 IQ na to, abych kradla účet, když mě sleduje x tisíc lidí. A když sama mám na účtě prostě x tisíc star coins a x koní, prostě proč bych to dělala? Lidi, prosím, zamyslete se. Každopádně mi ještě jednou děkuju. A Min, jako ne, že by si ho šla koupit, jo, já jsem si ptala, jestli si ho jde teda koupit a ona, že jo, toho šedivýho chci, tak si ho chci koupit prostě. A Min, že víš co, tak mi ho kuprožu ty a já, že co? Takže Min strašně moc děkuju, že mi půjčila účet a že ho můžeme rovnou koupit, jinak tady to mě tady nevyskočilo. Takže to měla jako Min tady navíc. Takže můžeme čeknout, no, nic moc zajímavého tam stejnak nebylo. Mně to tam nevyskočilo, tak nevím. A pojďme teda na to. Já... Vtipný je, že mi říkala, ať nezapomenu, jaký jméno mám použít a samozřejmě Natka ho zapomněla, takže... A Shadow Warrior, dobrý, už Natka už ví, tak jdeme na to. A... Tady Shadow Warrior, kde to je, kde seš kamaráde? Tady, tak, je to všechno správně, je to šedivý a je to Shadow Warrior, nesmím blbnout, protože lidi to můj účet, tak ať nekoupím něco špatně náhodou, aby mi na mě nebyla naštvaná. Fuj, tak jo. Ježiš, já se nemůžu dočkat. Ani nevím, kde mám jen stáj, tak to taky bude překvapení. Tak šup, maky, já doufám, že mi nespadne internet. Přísahám bohu, jestli mi spadne teď znova internet, když na to nasednu třeba, tak to bude asi fakt fail a doufám, že se to třeba nebukne to koupení, protože tak já bych to jen vrátila, abych i když tak koupila nějaký starcoins. Oh my god, poor Min. Někde bude, že? On tady už je, takže já už jsem měla infarkt, že se to nekoupilo, že jsem udělala něco špatně a Min má jenom 50 starcoins. Oh. Ty krása, to má ještě na... Dobře. OK. Ježíš, pojďem. Upřímně toho šedivýho jsem chtěla, i když jsem jako tak nějak nelíbí, řekněme, nebo líbí, nebo to... Prostě nevím. Nevím právě, jaký na něj mám mít názor, co se mi tak jako... Jestli se mi líbí nebo nelíbí, takže jsem ráda, že zrovna mi si chtěla pořídit toho šedivýho. A podíváme se i na hřívy společně. A tomu docela i sluší, hej. Oh, prosím! Excuse me. To jak si jde? Ježíš, to je krásný chod. Ježíš, to se mi strašně líbí. Tak tohle je taky ten klasický. O, tak jak má tu hlavičku dole. Jo, tak tohle už je taky klasický. To, co už je hodně. A jak Ivla je tata. Ježíš, no to je pěkný. O, je fakt zajímavý. Já fakt... Ta... Oh, prosím. Halo, sice takže jak on schodí tu hlavu, tak je to takový cuknutý. Je to taky zvláštní. Ale halo. Tohle je fakt krásný. Ježišmarja, to je krásný kuň. Ty kráso, tak mi rozhodně nebudu litovat. Je to skvělý kuň, teda to fakt mega dobře. Ježišmarja, jak se prostě postaví, to je hustý, to budou skvělý fotky. OK, tak jsem spokojená z nových andelů, vypadají fakt dokonale. Můžete určitě napsat váš názor do komentáře, jak to vypadá. Teda fakt se mi nelíbí, jak rychle cukne, ale jakože... To jsme úplně vidět nepotřebovali. Ale líbí se mi, jak se postaví na zadní, prostě jak tam drží, prostě to je hustý, ježišmarja, to je perfektní. Mm. A ten chod se dělá zase mezerinky. Oh, co? Prosím. Ježiš, to je hustý. Oh my god. Hustý. To je nějaký prostě drezurní krok, že jo, určitě z reality. To já jako nesleduju moc, takže... Ale vypadá to... Vypadá to hustě, jakože, chápeš, jako když člověk, co se nepohybuje asi v tom a moc odrezuje, neví, tak si řekne, že co to chytilo asi za záchvat ten kuň, nebo kolik toho vypil, ale vypadá to fakt mega dobře. Ježiš, to je hustý. Oh my god, jako upřímně ta cena, 950, totálně to za to stojí, jako, i když jsou tak drahý, tak prostě, koukněte na něj, ježiš, to je krásný. Já si myslím, jako, že je to fajn. Můžete mít totálně jiný hřívy, než prostě mají jiný koně. Má to krok speciální, má to úžasný klus a má to úžasné postavení na zadní nohy. Takže za mě, jako, co to platí? Tak, akorát, jo, my musíme vlastně až na Stevko. Ježiš, ale on je tak krásný. A ještě skok, jsem se chtěla podívat. Uí, tak to je takový ten
typický, tady nevidím nějak nic moc úplně odlišného. I když, možná. Ne, ale stavbově jako fakt tohleto se asi nejvíc podobá taky těm reálným koním. A není ani tak jako velký. Má teda takový klobáskový zadek, nevypadá tak párek. Já si nemůžu pomoct, to je prostě nějaká klobasa. Takže jasně, můžete mít klasickou, bobánky. A ještě se chci podívat vzadu na ocas, co to udělá. To mě strašně vadí, když si dáte bobánky, že to zničí ten ocas, to mě hrozně jako vadí. Tohle taky tak, já potřebuji vidět nějak, tak. Klasický, ale tenhle. Prosím, to vypadá jak dobře! Oh my god. Cikoky, prosím. Halo. A vzadu? Ježiš, to je krásný. Daj! Já jsem myslela, že to je jenom zepředu, ale on ten copánek je i vzadu. No ty krása, já to musím jít vyfotit min. Tohle je fakt perfektní. Dobrý no, tak tohle se mi fakt mega líbí. A ty, ježiš, teď ta holka. Koukněte na to a ještě jak je to, koukněte na to, ježiš, jak je to vystínovaný, že jo? Ježišmarja, to je krásný. Dobře, tak dlouho jsem nebyla hotová takhle z koně. Tak tohle je fakt bombový. Reálně vážně, tohle fakt, tohle mu sluší, úplně šíleně, to je. Ještě on jak má tu hnědý nahoře, tak tam má ten copánek, že jo, který je propletený a pak pod tím je to prostě jak ombré dolů. Ježíš, no to je perfektní, ježíš, já mám radost. Tak to je pěkný. Tak já se teda rozmyslím, jestli bude nějaká barva nebo ne. A když taky můžeme třeba koupit spolu na streamu, jestli mi bude internet a nebude mi padat, ale to je vedlejší. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, že se vám líbí andalé, protože jsou fakt skvělý, perfektní. Možná si počkejte na nový barvy, kdo ještě není takový rozhodnutý, ale fakt se to vyplatí ta cena a je to skvělý. Takže určitě mi dejte vědět, jak vám se líbí. Já se tady s vámi už rozloučím a zatím. Čus. Ježišmarjo, to je perfektní. Don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul.